Snajper Střebíč, tým z popředí tabulky Národní ligy, byl dalším soupeřem rožnovských sršňů. Domácím ve žlutých dresech vyšla úvodní třetina, kterou vyhráli 3-1. Dvoubrankový náskok si udrželi i ve druhé části utkání a na začátku tohoto posledního dějství vedli 4-2. Hosté mohli ve 43. minutě snížit stresného střílení. Janata však na obšívače nevyzrál a florbalisté Rožnova přežili i následující přesilovku hostů. Naopak v 52. minutě nejlepší střelec domácích Žniva zvýšil na 5-2. O výhře sršňů pochyboval málo kdo, jenže jejich soupeř ukázal, že má ještě dost sil. V 56. minutě dal během necelých 30 vteřin 2 góly za sebou a znovu se vrátil do zápasu. Hráči Rožnova si ale věřili, nespanikařili a dál se tlačili dopředu. Štůzkovou střelu ještě gólman hostů Bazala chytil, pak ale Krhut z volné rozehrávky namazal Buríškovi a bylo to 6-4. V 59. minutě Žniva znovu překonal Bazalu a definitivně zlomil odpor Třebíče. Těsně před koncem padly ještě dvě branky. Nejprve hosté snížili, ale poslední slovo měl opět Žniva, který svým čtvrtým gólem upravil skóre na konečných 8-5 pro Rožnov. Slušně zaplněné tribuny si pak mohli z hráči zaspívat vítězný chorál. Ti v letošní sezóně doma ještě neprohráli. V dalších kolech čekají těžcí soupeři. Nejprve třetí Orel Telnice a pak hostí druhou Kopřivnici.